Rihanna na fanoušky nekašle a naopak jim pomáhá. Když jeden z jejich fans napsal, že má po rozchodu zlomené srdce, dala mu pár rad do života. Ve zkratce, co bolí, to přebolí, najdeš si jinou a užívej si života. Je to sice klišé jak vyšitý, ale když vám odepíše Rihanna, obsah asi moc neřešíte. Dan Reynolds z Imagine Dragons poděkoval fanouškům, že ho podrželi v depresivním období. Přiznal také, že nad některými svými písněmi se dojímá, protože jsou bolestně pravdivé. Mimochodem, na celou tuhle partičku se těšte už ve středu 19. července na festivalu Colors of Ostrava. Louis Tomlinson prý nechtěl, aby si One Direction dali pauzu. Přišlo mu to jako blbost. Když ale viděl, že Harry, Niall a Liam se chtějí vydat solo, nezbývalo mu, než se s ním smířit. Rodina Harryho Stylese prožívá velký smutek. Harryho nevlastní otec Robin Twist prohrál boj s rakovinou, bylo mu 57 let. Dojemnou kondolenci poslal Harrymu jeho bývalý parťák z One Direction Liam Payne. Robina znal osobně a pod touhle fotkou si povzdechl, proč tak skvělí lidé odcházejí tak brzy.